čeho jsme tady u další hry na psání. Tentokrát je tady pro Emila Hoferika hra HC Kometa Brno versus Boston Bruins. Je to další z těch her, kdy hrajou dva takový trošku nepoměřitelný týmy proti sobě. Skutečně tady je jasný, kdo, jaký tým je favorit. Mně se tady ty zápasy, jak už jsem několikrát říkal, moc líbějí, takže proto si je čas od času zahraju, i když to není samozřejmě klasická extraliga. Taky se chci nějak zmínit o těch vašich přáních, které tam píšete, píšete jich strašně moc, já vám za to děkuju, ale samozřejmě nesmíte být pak trošku zklamaný nebo smutný, že se na třeba i většinu z vás nedostane, protože opravdu čas mám na to omezený, stíhám jedno, dvě třeba videa za týden a těch přání je tam třeba několik i desítek denně v některých případech, takže skutečně já si vždycky vyberu něco, co mě zaujme, nebo nějaký týmy, který třeba už dlouho jsem nenatáčel a ty natočím, takže ale klidně pište dál, samozřejmě já si vždycky budu vybírat. A teď teda se přesouváme do Haly Rondo v Brně, kde Kometa hostí tým Boston Bruins a v čele samozřejmě s Tukou Raskem v bráně, se Zdenou Chárou a s dalšími hvězdami. Je to tedy zápas, kde jasný favorit a uvidíme, Kometa může maximálně překvapit. Takže jdeme na to, jdeme do zápasu, dal jsem si zase Dynamic Medium kameru, abyste to viděli detailnějc. Takže u puku Zdeno Chára, Marchand a je tady první útok Bostonu, Bergeron. Já si nastavím ještě obranou taktiku na začátek, výborně Němec, co tam akorát zastavil. A Petr tam už je u kotouče, Hruška. Tak a to bohužel, tahle akce ztroskotala. Takže znova Kempný zkouší od modrý vystřelit a tentokrát poprvé musel zasahovat i Tuka Rask. Smith. Chára. Ale Brad Marchand, pozor na něj, Marchand. Výborně, zabránili jsme týhle střele. Stále Marchand, výborně, Petr Tom se nám hezky vrátil, ale nepodal se mu rozehrát, takže Zdeno Chára je opět u kotouče. To je rychlá přidávka na Bergerona, nahazuje podél mantinelu, tam je mohl být Kempný, ale skutečně ty hráči jsou hodně pomalí, o dost pomalejší než hráči Bostonu v téhle hře, takže Pettertone to zkouší, Pettertone nedostal se ke střele a poslední David Krejčí se tam vrátil a ještě raz musí zasahovat a nakonec zastavuje hru a je tady první vazování v obrané třetině Bostonu. Čermák zkusí vyhrát nad Kelly vazování, to se bohužel nepovedlo, takže McQuaid rozehrává další útok modro-žlutýho týmu. Lou Eriksson vyjíždí do naší obrané třetiny, Kelly, naštěstí Boston přišel o třetinu, tam je Tony Krug, nahazuje do naší obrané třetiny, výborně, a tam se nedopodařilo, iba až teď se vybral kotouč, ale máme problémy, zabral výborně Svoboda, Čermák, tak co teď, dává zpátek na Svobodu, Svoboda, Čermák, ještě jedna střela trošku z úhlu a Dukarask samozřejmě vyráží, Sonnenberg, Kelly, další nahození do naší obrané třetiny, musíme se rychle vracet, výborně. A můžeme dopředu opět my. Opět na ledě ještě Čermák zůstává, ale nemá to žádný spoluhráč, ty právě střídají, takže Čermák snaží se vydat kotouč a Tomáš Dujsík byl sražený k ledu. Rozhodčí to bohužel neposoudil nedovoleně a pozor na druhé straně Milan Lučič zakládá za protiútok Bostonu. Stále Lučič, skvěle Vondráček, ale zase byl sražený, ale Vondráček lez vybýval kotouč. Korejs tam čeká na spoluhráče, Korejs ještě střílí, nebo nahazuje na bránu, bohužel střela byla zblokovaná, na druhé straně opět Lučič, zakládá protiútok Bostonu. Uf, teď jsme měli kliku, ale nepodařilo se nám rozehrát, Korejs tam musí rychle vrátit, Lučič vybojoval puk, Krejčí, výborně, Korejs už je u puku. Ale teď si nerozuměl s tím spoluhráčem a špatně rozehrál, odevzdal kotouč opět Davidovi Krejčímu, který nahazuje do naší třetiny. Tak, pozor, ještě další šance, pořád v naší třetině a tam byl bohužel faul jedno z našich hráčů. No a Boston má tady výhodu, my se musíme tady bránit a doufat, že pak z toho oslavení se ubráníme ještě Bergeron, ale bohužel výhodu využívá a Boston tedy vede 1-0, čili jak nechytil tuhle střelu, ta byla, ona byla docela prudká, několik hráčů tam snad i stínilo. Takže čili jak nemělo úplně moc dobrý výhled a Patrice Bergeron otevírá skóre dnešního zápasu prudkou střelou mezi kruhy a překonává ten našeho brankáře. Škoda, no, každopádně Boston měl tlak, měl šance a zatím zaslouženě vede, ale doufám, že my samozřejmě dáme taky gól, že snížíme nebo vyrovnáme. Takže tady vazování opět, já dám trošku tady už útočnější taktiku, nebudu to vůbec tlačit do obrany, musíme točit víc útočit. Takže u puku budou hráči Bostonu teď, Hamilton, Bergeron. A teď jsem trošku nerozuměl v rozehrávce. Hamilton měl teda na mále teď, ale se mu vypíchli kotouč. Smith, Marchand, stále Marchand, dostává se skoro třeba ještě jedna střela, těsně vedle, čili jako i brány. Marchand, ale teď snad získáme kotouč my, výborně. Táček a můžeme dobře do Mrázek.
Dočekal po pravém křídle, zkouší, dočekal, nahrál ještě Mrázkovi. A ten má kousí hrát Mrázek a teď jo, přidávku zblokoval jeden z hráčů Bostonu, ale budeme tady mít přesilovku, tentokrát mi kapitán Zdeno Chára, vypadá to, že si půjde sednout na 2 minuty do chládku. Pojďme se podívat, co tam teda se stalo. Aha, taky nějaký strkání. Dobře, tak Zdeno Chára půjde ven a my máme tedy šanci vyrovnat tenhle utkání v přesilové hře. Takže Hruška, Ton, Svoboda, navazování proti Krejčímu. Takže uvidíme, si Tonu nebo Hruška bude úspěšnější. Výborně, povedlo se, Kempný, Táček, Ton. Ještě jedna přidávka na Svobodu, to byla velká šance a výtečnej Tukarask. Teď zachránil Boston opravdu na poslední chvíli. Tak tady to byla neuvěřitelná šance, škoda. Zase Spider-Man v bráně, no to je hrůza. Posledních pár sekund první třetiny, bohužel Boston nám vypíchl kotouč. Svoboda ještě skos, ani ke střele se nedostal, no je tady konec první třetiny. Prohráváme 1-0, budeme hrát ještě asi minutu přesilovku. Počet střel 3-1 v náš prospěch, to je hrozný, takže Boston měl jednu střelu na Čiliaka a hned z ní padl gol. Škoda. Takže stále hrajeme minutu, ještě 20 sekund přesilovou hru. Tak můžeme založit protiútok. To se ale podařilo rozhrávka, Ptáček měl problémy, Svoboda nakonec. Svoboda, ale čeká tam s přidávkou a nepodal se přes Krejčího rozehrá. Krejčí nakonec získal kotouč, Pejlí. Stále Pejlí je výborně, jsme ho odstavili, ale nepovedl se nám rozehrá. Nakonec tam byl faul ještě ze strany Bostonu, budeme hrát 45 sekund, 5-3. Tak to je opravdu veliká šance na využití téhle přesilovky, doufám, že se nám to podaří. Tak tam bylo ano, sekání. Dobře jim tak. Takže Hruška bude navazování proti Bergeronovi. Vidíme. Výborně. Kempný zkusil vystřelit Rask. Ale tam jeden z Hruška, tuším, že narazil do Tuky Raska a vypadá to, že jeho zákrok byl posouzen také jako nedovolený, takže náš hráč byl vyloučen, budeme hrát tady přesilovku 39 sekund, pak se síly na ledě vyrovnají. Takže Petterton může zkusit tedy v téhle šanci něco vymyslet, takže ještě Kempný. Táček, Čermák, Ton. Petterton stále, no, ta přidávka na Kempného neprošla. Takže Ton se musí vrátit pro kotouč. Kempný, Čermák. Čermák zkusil stávačku, Čermák před Raskem, ale Hamilton ho na poslední chvíli zastavil. Škoda. Teď 4-4, ještě 40 sekund. Výborně má srážka, Chára se tam srazil jedním z našich hráčů, ale Chára se dostal ke kotouči. Dany, až Chára u kotouče stále a bohužel je tam druhý gól. Tak to je nepříjemný. Zdeno Chára teď ukázal svý fyzický předpoklady pro tuhle hru, že se mu totiž srazil s jedním naším hráčem. Ten zůstal ležet a než se zvedl, tak Chára si by se tím najel k bráně, dostal tu přihrávku zpětnou a pak překonal docela lacino brankáře Čiliaka. Podívejte se na to, tak jako takovým, ano, to nebyl backhand, ale taková jako nemastná, neslaná střela do rohu brány. To si myslím, že Čiliak mohl chytit. No, tady to se dalo chytat, to ať mi neříká. Takže Zdeno Chára po návratu z trestní lavice zvyšuje 2-0 pro Boston a zápas se zatím nevyvíjí pro nás úplně dobře, takže nám musíme zabojovat. Dal jsem úplně útočnou taktiku a bohužel tady další foul z naší strany a tentokrát bude hrát už konečně v oslabení i Vondráček, vypadá, že fauloval a bohužel se tady budeme se bránit. Uvidíme, jestli se ubráním, doufám, že jo. Takže vydali jsme vazování, výborně. Korej s Čermákem můžou dopředu, Čermák. Čermák zkouší to sám a těsně vedle brány. Bohužel netrefil to správně Griffith. A Griffith zakládá protiútok Bostonu do přesilový hry, myslím si, že stáhnou k bráně. Griffith váhast, no co to bylo, Čilioku, backendová střela. Griffith tam čekal snad, já nevím, 3-4 sekundy a pak se dostal pro takovou malou střelu, trošku podobný jako před chvilkou Zdeno Chára a Boston tedy využívá přesilovku a zvyšuje už na 3-0 a takovým laciným gole. Podívejte se na to, podívejte, Griffith poslal takovou nepříliš prudkou střelu, bylo to trefený hezky do růžku, takže páně jsem se člověk na tom mohl došáhnout, nevadí. Takže prohráváme už 3-0 a Boston tedy nás tlačí, ale my musíme samozřejmě hrát pro fandy, kteří se přišli podívat na tenhle zápas, který zápasili na YouTube a doufám, že aspoň nějaký čestný gol dáme, že se nám podaří třeba zdramatizovat tenhle zápas, zatím to vypadá na jednu stranu, ale teď Tom tam si říkal o přihrávku jen tak, takže se mu nepodařilo odjet do breaku. Hruška, stále Hruška, zkouší to z úhlu a nepřekvapil tu Kuraska, škoda. Ať Kelly rozehrává, Krug, Eriksson, stále Eriksson, naštěstí vedle, Soderberg, ještě Eriksna, naštěstí vedle Čiliakovy brány.
A Hruška může zkusit nalepšenu na druhé straně. Nahrává na Tona. Petrton zbráně nahlašel Hrušku a to byla dobrá šance, ale samozřejmě Tukaraska měl beton, takže nepustil tuhle střelu za svojí záda. Škoda. Jsme v polovině zápasu zhruba, prohráváme 3-0, zatím to není úplně dobrý, pozval tohle šanci, zase vedle brány, Bergeron to byl. Teď Ptáček boje za bránu, Bergeron ale u puku. O, krásně, Hruška se vrátil, ale nakonec nevybíval jako to, zase Bergeron, Marchand, teď nás trošku Boston tlačí. Eriksson, nahrávka, zase střela vedle, naštěstí. Tak teď vůbec se mi nedaří získat puk. Poste nás tam zamkl totálně pasu. Marchand a zase nahrávka před bránou, naštěstí střela šla vedle. Až teď snad se nám podaří rozehrát. Kempný, výborně. Ton, a Ton tam má docela místo, zkuší se natlačit před bránou. Ton, ale byl sražený a to mimo můj faul není. Škoda. A David Krejčí zakládá proti útok Bostonu. Nakonec se tady offside, kam si David Krejčí najel a je tady vazování u naší modré čáry. Čermák proti Spoonerovi. Čtvrtý útok Bostonu, takový méně známý hráči. Čermák, Lapa, dopředu zkouší Ostřížek. Ostřížek zkouší Kličku a šrahá na Svobodu, Svoboda! Další skvělá šance tohle hráče, ale puku už jsou zase hráči Bostonu, Pejlí tam je. Pozor na tohle dlouhou přidávku, ale Dlapa teď naboural Fraser, hezky na mantinel, narazil ho. Ale pozor ještě u puku, zase Pejlí a nedostal se, že si ke střele byl zblokovaný Dlapa. Svoboda, Ostřížek, Čermák a posledních 5 minut druhý třetí, Čermák. Ještě přidávka před bránu, tam byl Svoboda a teď Ostřížek vedle brány, škoda. Ale ještě se byl Lejkotouč, nahrávka na Svobodu, další šance a nás chytá. Teď jsme měli pár dobrých střel, hlavně Tomáš Svoboda se dostal do velkých šancí, ale bohužel Tukarask samozřejmě, ten se nenechá jen tak prostřelit nebo nachytat. Bude to mít hodně těžký dát nějaký gól vůbec dneska. A to byla hezká šance, tam vybojoval Kotouč z našich hráčů u mantinelu. A pak tam byla krásná přidávka před bránu. Takže Korejs proti Krejčímu navazování, zase v obrané třetině Bostonu. Uvidíme, jestli se nám podaří překonat tu obranou hráz. Griffith. Stále Griffith. Oh, hezky. Vondráček tam vybojoval Kotouč a teď naštěstí získali své puk. Hanzlík. Stále u Kotouče a jde až před bránu. Čuká, komu by nahrál. Oh, ta předávka má nepředná, Griffith tam zblokoval a je tady hned rychlý protiútok, David Krejčí. A štěstí, Krejčí najezdí pořád do offsideu, tak to je dobře. No ve skutečnosti teď Boston má docela starosti s Marotkou, Krejčí, Chára, všichni jsou na Marotce, proto tam i dneska debutoval David Pastrňák, mladý nadějný český talent. Tady v té hře, myslím, nevím, jestli tady vůbec je. Pozor na Kempný, teď by dostal se před bránu, zase Tukarask, skvěle. Ještě 7 sekund zbývá do konce druhé třetiny. Další skvělá šance našeho týmu. Vypadá to, že Kometa se na konci druhé třetiny osměnila, zjistila, že nemá co ztratit a začala trošku víc útočit. Ještě Dlapa zkouší a trefil přesně lapačku Tukaraska. No co je to na plat, chtělo by to nějaký gól. Takže Němec zkusí ještě vyhrát vazování. Němec úspěšnější nad Bergeronem, Dlapa zase, ale to byla jen taková malá střela po ledě a je tady konec druhé části hry, ve které bohužel padly další 2 góly do naší sítě, ale máme trojnásobnou střeleckou převahu, 12-4, to je šílený. A Boston ze 4 střel dal 3 góly, ach jo. Takže Němec proti Bergeronovi, nazování na začátku třetí třetiny, Bergeron úspěšnější, Chára, Smith. Smyslu Kotouče, Chára, náze na bránu, pozor, tohle byla nebezpečná šance, Marchand se tam pokoušel dorážku, čili jak byl připravený, naštěstí Petrton rozehrává rychle na Hrušku, Hruška po pravém křídle to zkouší, ale váha s přidávkou, Hruška, nakonec se Kotouč dostal na holé hráči z Bostonu, ale Hruška na zpátek vybojoval, Němec, stále Němec a střela na tuku, dneska tam vyráží Chára u Kotouče, ale ještě jsme ho připravili opuk, výborně. Ještě šance, Ton se tam pokoušel dorážku, neúspěšně, Smith a už je tady útok Bostonu, Hamilton. Marchand, pozor Marchanda, výborně náš obránce a Petrton může založit rychle protiútok. Petrton, Němec, dostal se sám zase Tukara, skvěle, ten je hroznej, ten nám zazdí úplně všechno a to je, já už nám slov. Já se na to napiju piva, takže na zdraví. David Krejčí proti Čermákovi.
Takže Čermák by nevyhrál. Škoda, ale nakonec jsme získali kotouč, ale Krejčí nakonec bojoval zpátky, ale ještě je tam trošku zmatek v obraní třetí Bosna. Nakonec Krejčí bojoval kotouč, nahrál Lučičovi. Nepovedl se ale přechod do útočního pása pro Boston a teď skvěle jsme zachytili rozehrávku Bostonu. Na Tomáš Svoboda zkouší projít dopředu, Čermák ještě pokus o dorážku a zase tu Karask, to není možný. Lučič teď je tam na druhé straně, zkouší po pravé křídle. Čermák, ostřížek na křídla, ale byl sražený, ale ještě Čermák. Čermák tomu najíždí, Svoboda, gól! Tak je sníženo, 3-1, to byla moc krásná akce a Tomáš Svoboda si tam najel úplně nádherně do prázdné brány za Tuku Raska. Dává první gól Komety. Na to se podíváme, protože tohle bylo opravdu nádherný. Leoš Čermák, kapitán Komety, tam hezky počkal na tu přidávku a nahrál skvěle do jízdy na Tomáše Svobodu, který už skoro do prázdné brány, pojďte se na to podívat. Překonává Tuku Raska, dává důležitý první gól Komety, fandové jsou nadšený. Předát gól Tuku Raskovi jste viděli, byly tam minimálně dvě, tři další gólové šance, ale Tuka je všechny vychytal. Až teď Tomáš Svoboda ho konečně překonává, takže skvěle. Teď by to chtělo udržet ten tlak a ještě tady Korej, zase další střela, zlomená hokejka, škoda. Takže Kelly na druhé straně 60 minut zbývá do konce třetí třetiny, uvidíme, jestli se tam podaří dát kontaktní gól. To za zabranou šance a teď výborně Čiliak předvedl snad první dobrý zákrok. Vondráček, zkuš do polevém křídle Vondráček. A zpátky na Korejse, Korejs dostává se na backendovou střelu a to nebylo problémem pro Raska, ten zastavuje hru. Já tam dám první útok Komety, Němec, Ston a Hruška. Je tam čtvrtý útok Bostonu. Mohli bychom tady vyhrát vazování, nepodařilo se. Pejlí. Fraser stále u kotouče, Pejlí. Fraser, teď se tam přihrává hezky Boston, Chára, nahození na bránu, naštěstí zbloková střela, ještě s půlem před bránou, a Pejlí překonává brankáře Čiliaka a Boston nám sbírá jakýkoliv naděje na zdramatizování zápasu tím, že dává čtvrtý gól do naší brány a zvyšuje tedy na 4-1. Tam byla krásná spůnerová přihrávka zpoza brány, podívejte se na to, přes našeho obránce a Čiliak, tentokrát si myslím, že to nebyla jeho chyba, ta střela byla prudká, byla do protipohybu. No a je tady čtvrtý gól Bostonu. Vypadá to, že už tenhle zápas asi nevyhrajeme, jak to vypadá. Každopádně zkusím ale aspoň jeden gól dát ještě, aby fandové si přišli na svý. Pozor, ale Smith je opět u kotouče, je tady protiútok Bostonu. Stále se dostáváme k puku. Ještě jedna střela od modrý a teď to byla nebezpečná situace před Čiliakem. Ale krásná rozehrávka. Ale Vasil Bauer tam narazil na jednou z hráčů Bostonu. Teď ještě bojuje s McQuaidem za branu. Krik tam byl úspěšnější, Bergeron, Smith. Posledních 5 minut, třetí třetiny je před námi. Stále Smith, dávka před bránou, výborně teď Čiliak, předvedl další dobrý výkon. Nebo zákrok spíš. No a dopředu zkouší teď Mrázek. Stále Mrázek, nemá tam žádný spoluhráče, střídali právě. Výborně Čermák a Duj si zkusil ještě provětrat brankáře Tuku Raska, bohužel opět bez úspěchu. Nahození do našeho pásma. Tam už je náš hráč, výborně. Ostřížek. A jdeme dopředu. Tak co kluci, chcete to ještě jeden gól. Fandové Komety vám drží palce, pojďte zabojovat. A Hamilton u kotouče, Lučič. Stále se nám nedaří nějaký tlak teď vyvinout. Vypadá to, že Boston se trošku probudil po té druhé a začátku třetí třetiny. Pozor, teď Čermák zachytil rozehrávku, ale bohužel není tak rychlej. Hráči Bostonu se bruslili. Ještě nahrávka na Čermáka, bohužel neprošla, Hamilton ji zablokoval. Krejčí teď na druhé straně, zkouší rychlej break. Lučič, stále Milan Lučič. Uf, ta šestí se zblokovali, tohle nahození na bránu. Je tady poslední 40 sekund, ještě jedna střela vedle brány. A pozor, pořád to u puku, tým Bostonu, to není možný. Lučič, Sennberg, ještě Griffith tam zkoušel, výborně jsme se teď zbavili kotouče před naší bránou a můžeme zkusit ještě nějakou rychlou protiakci mi. Svoboda, střelec to jediného gólu, zase vystřel, docela hezká střela, ale těsně vedle. Krejčí u kotouče, Eriksson. A už asi se jí sestane, pokud teda nedostaneme gól. Ještě Krejčí, výborně Ton vypichl ten kotouč a Hruška může zkusit ještě třeba naposledy vystřelit. V posledních sekundách Hruška, Tuka zase vyráží o bránu a je tady konec exibičního přátelského utkání mezi Bostonem a Kometou Brno. Boston vyhrává, myslím, že zaslouženě 4-1, ale samozřejmě to asi není velkým překvapením. Hrál dobře, Kometa se držel, dala skvělý gól. Takže díky moc za pozornost, mějte se, čau!